Ale mit. Já jsem pod boostem, no, ale. Hej, toxic down. Kámo, on nás dojebe boba. Zasraný kartička, až vole. Zasraný kartička, hej, co prosím? Cože? Ne. Já jsem normálně, já jsem se suicidnul, vole, prostě chápeš to? Já jsem skočil dolů. Mě už prostě ten život nebaví, vole, jak jsem to prostě skočil dolů, vole. Ne, co jsi to udělal? Kýňo! Hej, já zase letěl. Ne! To co jak zajebal, to co bylo za kombo tohle? Kámo, to co bylo za kombo tohle? Kámo, normálně tě reportuju. Yes, tak prej ne plnou sílu, prej ne plnou sílu. Nice, nice, vagban. Oh, voda! Jo, už jsem se vzal piče. Dobrý. Já jsem prostě dobrý. Proč já se neživím golfem? Já myslím, že teďka to, teďka půl na cíl. Teďka půl na 14. Půjdeš na 14, jo? Už cítíš tu tichou 14. Je voňava, je voňava. Jdeš takhle. Počkej, po zajíci už bude trošku smrdět. Yes! Nás normálně zavřou, vole. Ale já nevidím, který je... Jo, tadyhle je až. Jo. Čověc. On to byl Honza, víš. Ok, takže já jsem si metnul zase pevnění sem. Chceme někdo říct, jak si dám do prdele ten chat? A taky nevím, jak si dám do prdele ten chat. Jo, tam máš tu šipku, vole, dej pravou myš, ať vidíš myš a tam je tu šipku a easy. Se nemůže připojit ke mně do lobby. Ubno servery. To se nestalo tohle, jo? Hele, hele, hele. Kapka, kapka, kapka. What the fuck? Yes! Já jsem přesně chtěl, all counted. All fucking counted. No jo, no jo, MVP 360 no scope. To co tohle bylo, zajebku? To co tohle bylo? To co tohle bylo? Mu to naklepe prdel. Nepříjemné. Nepříjemné. Ne, já jsem to udělal přesně, jak jsem chtěl, Twitchete. Jedna kapička vody, zvuk do vody. Přesně podle plánu. Co ti jebe?